Zorka mluví normálně a pak jak najednou přijde to krásný dobrý večer! Já vás srdečně vítám u dalšího dílu srdcovky. Je to takový můj nový pořad o tom, co dělají moje hosti, když nejsou na mobilu, když jsou prostě offline. A jak jste si všimli, tak dneska jsem na velmi speciálním místě. Ani nemůžu říct, že Zorka je host, protože já jsem host tady v Zorčině údolí. A Zorka je na mobilu, prosím. Učím, že je to rubrika. Ne, já už mám letecký režim, jsem vzorná. Tak prosím pěkně, jsme u Zorky Hejdové tady v království. Ahoj. Já tady jsem jak na baru, ne? Čau. Ahoj. Offline holky. Vzhledem k tomu, že to je srdcovka, tak mi tímhle chci říct, že tohle je tvoje srdcovka a tady vypínáš telefon, ale já jsem tě načapala. Načapala, to byla taková provokace, protože si tam hezky mluvila na tu kameru o tom, že to je bez těch telefonů, tak jsem si tady trošku jako improvizovala. Ne, je to pravda, že tohle je moje opravdová srdcovka a tady většinou vypínám telefon, pokud nepotřebuji něco teda sdílet na Instagram Evropy 2. To samozřejmě je výjimka, která se počítá. Dobře, a dneska mě chci jenom říct, že Zorku, já jsem teda původně myslela, že tě budu jenom jako sledovat. Aha. A budu ti fandit a tleskat, to budu na to koukat. To jsi si myslela hezky. A Zorka povídá, a my bychom vlastně mohli, ty bys mohla do toho éteru, takže super. Takže já jsem rudá jako rajče a já bych mi nedávala moc kompetencí. Dobře, tak připraveni jsme za 2 minuty do vstupu, jo? Zorka mě dneska bude trápit. Ne, to vůbec ne, to vůbec takový ne. Takový krásný pátek letní. Je to krásný říkala, pátek, že... takový místo, aby jsme šli na kafe, tak jsi přišla za mnou do práce, to je fakt hezký, to ještě nikdo neudělal. Mě by schválně zajímalo, jestli budete překvapený, co všechno se tady v rádiu jako v zákulisí děje třeba. Kde vidím čas, abych věděla, kde mám dostupu? Asi... Teďko je to 39 vteřin. Kolik máme času na ten vstup, jak dlouho tam budeme mluvit? Hele, uvidíme, je to třeba taky 2,5 minuty. Kolik? To je v pohodě. Dvě minuty po 6:30 posloucháte Maximum muziky a Evropu 2. Dnešní večer se stalo něco absolutně nečekaného a dnešní vysílání bude jiné, přátelé, než jak jste zvyklí. Je tady totiž se mnou další finalistka naší celé velkolepé letní soutěže Evropa 2 Talent. Ona se teda nezúčastnila těch předchozích oficiálních kol ani do semifinále, protože to je vlastně taková moje divoká karta, takže ani do semifinále nemusela jít a rovnou postoupila přímo do éteru. Já tady vítám Jitku Nováčkovou. Zary, ahoj, je to trochu protekce, ahoj. A trošku jsi to provařila, nejsem z toho úplně nadšená. Ne, teda. Oni to je vedení, si počítá, že prostě jsi moje divoká karta, na kterou já jsem sadila. Děkuju. Všechno. My jsme se tak dlouho domlouvali, kdy se uvidíme, že si mi udělala krásnou přepadovku v rádiu, já jsem za to strašně ráda. A u té příležitosti navíc, tady natočíme i tvoji rubriku, protože kdo zná Jitku Nováčkovou samozřejmě, tak víte moc dobře, že už to není jenom o modelingu. Vlastně modeling už moc neděláš, viď? No, teď to tak vyznělo, že už... Ne, Míry máš pořád... Ne. Míry máš pořád v pořádku. Míry ale... mám v naprostém pořádku, ale je pravda, že teď už se věnuju spíš sociálním sítím, YouTube a tak. No takže my nakoukneme právě i do zákulisí dnešního vysílání a samozřejmě, jako když už tady Jitku mám, tak toho musím využít. Měla výbornou hlášku hnedka na začátku. Přišla, kouká tady na všechny ty monitory a říká, teaser brzda, to jsem jako já. Takže ty, když děláš vstup, jo. Tak si přijdeš, jako přijdeš se do studia. Přesně, já tě uvedu tady do toho nějaký, všeho. Jo, to by mě zajímalo. Jo, přesně. Maximum muziky, který je můj pořad vlastně, tak je o lifestylu, o tom, co i mě baví za témata. Mm-hmm. Můžeš tam vlastně šoupnout de facto cokoliv. To máš nějakou... To je nějaká... Ale tady máš prostě, tady mám takovou jako informační různý výtahy ze všech možných zpravodajských i nespravodajských serverů. Nebyli zvyklé cvičit, po tisícovce dřepů jim se lhaly ledviny. Jako, to jsme taky my, kámo. Můžeš si to téma klidně vzít, není to úplně ne. Veselý konec teda, ale jestli k tomu máš něco vtipného. Ne, ale jakoby vlastně fakt si můžeš vybrat to téma, který tebe zajímá a co si myslíš, že prostě bude zajímavý do toho éteru. No teda znamená. Tohle znamená, že je pátek.
svátek Jakim. A svátek má Jakim a je 16. srpna. Ale to znamená, že to přetáčíme, takže to vám nemusíme říkat. Počkej, to nejde živě? Já myslela, že to je live stream na tvůj YouTube kanál. Pro tebe je to živě. Pro tebe je jedině živě. Takže to můžeš sestříhat, to je dobře. Může být? Musíš si to schválit. Ty jako... Já ti to schválím a do tohohle my budeme řešit to, že ty děcka vlastně neslyší, protože jsou, protože mají prostě moc nálas do těch sluchátek. To zní jako, že budeme mluvit o hluchých dětech, to, a ještě si tomu smějem, to je samozřejmě, ne, o tom, že tady řveme do těch sluchátek, no, budeme mluvit. Zory, my máme za chvíli vstup a já si chci pořádně, já jsem si to pořádně nepřečetla. Ty posloucháte Evropu 2, 18.45 a Maximum muziky v plném proudu, už tady zaznělo, že tady nejsem sama, můžeš poodhalit ještě jednou, že seš tady svým krásným hlasem do éteru něco říci. Takže dobrý večer, dobrý já se jmenuji Jitka Nováčková a jsem velmi poctěná, že tady můžu se za tou dneska být. Ano, je tady se mnou Jitka Nováčková, která přišla do studia a říká, proč do toho tak řveš? A počkej. Což si mi rovnou, nebo což si rovnou, jako... donesla to téma, o který jsme vůbec chtěli mluvit. No, mě to vlastně překvapilo, protože je pravda. Teď zase trošku nakoukneme do zákulisí toho našeho vysílání, že my tady do toho hulákáme všichni. Člověk, když přijde do studia a slyší třeba mě, Pavla Cínara, kohokoliv, tak všichni do toho vlastně docela křičíme, ale už si to neuvědomujeme. Takže vlastně tvoje hláška, ty do toho strašně ječíš. Protože já přijdu do dveří a my normálně ahoj Zory, ahoj, jak se máš, co se máš. A pak já a najednou ty nandáš sluchátka a přišlo. Takže dobrý večer. No, je to samozřejmě tím, že my máme tu muziku vohulenou, to nemůžu říct jinak, tak nahlas, že vlastně prostě nás to nutí i jako dynamicky hlasitěji mluvit do toho éteru. Tak to je ten důvod. Ale právě bylo vtipný, že jsi mi to řekla. A jako na znamení, já otevřu internet dneska a vykoukne na mě, posloucháte hudbu na plný pecky, škodíte dost svému zdraví, jo. Takže jsem se tady musela začíst. Napadá ti něco, proč by to mělo škodit zdraví? No, já bych spíš řekla, že ty si nedočetla ten konec a bylo to o teenagerech. To znamená, ty se vůbec neboj. Já myslím, že my jsme dost v pohodě, nás se to vůbec netýká, ty si to vohul. To je pravda, píšou tady, že se to týká 2 z 10 teenagerů. Já vím, Míťo, že jsi starší než já to výrazně, ale to je téma, který tak se já asi půjdu. A když jsi začínala, jak jsi vlastně začala, jako jak jsi k tomu přišla, nebo jak ale začátky jsou vtipný, no, protože přesně jak říkáš, já jsem přišla tenkrát do studia, kde vysílala moderátorka. A jako jela úplně, že ho spatra, přesně takhle jako mluvila a já jsem seděla a šla jsem tam na nějaký první, druhý casting a říkám, tak jsem svírala v ruce ten papír, kde jsem to měla takhle slovo od slova všechno napsaný a říkám, Kde má ten papír schovaný? Já ho jako nevidím. A oni, jaký papír? Já říkám, no tak to čte asi z nějakého papíru, ne? A oni, ne, tady se fakt nečte nic z papíru. A to jsem jako pochopila, že prostě ten papír potřebuješ fakt jenom v tom začátku, což ti přijde úplně nereálný, když začínáš. Ale je fakt, že prostě je to otázka, nevím, týdnů, měsíců, každý to má jinak a ty se do toho dostaneš a není problém mluvit o čemkoliv vlastně z patra. A jak dlouho to děláš? Jakože kdy to bylo? Kdy jsi šla na ten casting? 11 let, no. 18 jsem přišla do rádia. A od kdy jsi nepotřebovala papír? No a papír jsem přestala potřebovat podle mě tak po měsíci, měsíci a půl. Už? Po 2 měsících možná, no. Ono je to takový, že jako... Začínáš, píšeš si všechno slovo od slova, že přesně tady to, o čem my jsme mluvili, abych si to tady opisovala, prostě udělala bych si z toho nějaký výtah, jakoby jenom toho nejzajímavějšího a přečetla bych to do éteru. Cílem je přečíst to tak v tom úvodu, aby to nebylo cítit a slyšet, že to čteš, takže vlastně se snažíš mluvit přirozeně, ale máš tady prostě tu osnovu. Pak vlastně už seš si trošku jako jistější, takže stačí, když si píšeš nějaký body záchytný nebo jako nějakou pointu, něco takového, že jako víš, že ten papír tě jistí, že prostě jako se v tom nestrácíš v těch informacích. No a pak vlastně už postoupíš do levelu, kdy vlastně takhle tady jako povídáš. No a pak to může být ale fakt sranda, jako pak ve chvíli, jo, kdy, jsi s tím spokojená a kdy máš nějaký své sebevědomí a víš, že to utáhneš, protože třeba já si dokážu představit, že bych se bála toho, že mi někdo řekne teď minutu a půl mluv a já vlastně bych se bála toho, že se, jako asi je to jenom psychický, že ty prostě pokud nemáš to napsaný. No ale je to o tom přesně, že nemáš tu zkušenost, jako to je, tohle je strašák pro každýho začínajícího moderátora, kdyby si prostě dneska nastoupila, tak s tou budeš mít nervy, ještě jako já do dneška jako nemůžu říct, že jsem úplně v pohodě, jsou momenty, kdy třeba jako přesně máš nějaký téma nebo nějakou složitou soutěž, kdy tady nejenom, že mluvíš, mícháš, ale do toho ještě odbavuješ telefonát s výhercem, takže vlastně jako těch věcí je tolik, že jako ten adrenalin, přesně jak jsi říkala, je to fakt adrenalin, není to strach, je to spíš ten adrenalin, tak tě jako žene a furt cítíš takový, jako, že se cokoliv může jako podělat, ale vlastně už je to spíš o té srandě a o tom, že fakt zjistíš, že z každý té chyby se dá vybruslit.
Posloucháte stále Evropu 2 a páteční večerní maximum muziky. Adrenalinová s Ondrou Urbanem, byla Music Challenge s Eddie Stoilov, byla Art Challenge s Nastym a teď je před námi... Já taky děkuju. Naším léčení. Tak jo, tak zazdílíme to na storíčkách, jo? Jo, zazdílím, no. Pár instastories, potom možná nějaký post a dáme si vědět, jo? Jo, v pohodě. Tak jo, až budu zatím se potřebovat, tak mě nevolí. Jíťo, říkala jsem, že to máš i s úklidem dneska.